Dobrý den, jmenuji se Markéta Pavlíková a jsem biostatistička. V následujících 6 videích vás provedu konceptem péče v mateřství založené na vědeckých důkazech. Povíme si, co to péče založená na důkazech, neboli tady evidence-based péče, je a jakým způsobem se promítá do profesního života zdravotníka, do celého systému péče a do života konkrétních příjemců a příjemkyň péče. Ukážeme si, pomocí jakých nástrojů se věci snaží odpovědět na otázku, jak to, co děláme, ovlivňuje výsledek péče. Ukážeme si na praktických příkladech, jak se vědecké poznání a principy evidence-based péče promítají, anebo také nepromítají, do doporučení k péči. Pro čtvrtou část jsem si připravila takový přehled toho, co vědecké poznání říká k různým situacím, se kterými se zdravotníci a rodičky společně potkávají. V páté části si uděláme malé datové okénko do toho, jak péče v Česku vypadá. Na závěr si shrneme, co každý poskytující může udělat proto, aby péči v mateřství založenou na vědeckých důkazech opravdu poskytoval. Grafické podklady pro každé video jsou ve formě prezentace k dispozici ke stažení pod každým videem. Doporučuji si je stáhnout a prohlížet si společně s touto přednáškou. Doporučuji to zejména pro čtvrtou část, kde jsou k dispozici rozklikávací odkazy ke všem studiím, které budu zmiňovat. Podívejme se nyní společně na to, co to evidence-based péče v mateřství tedy je. Možná z vás zarazilo, že v celé přednášce používám zkratku EBP, když jste možná zvyklí spíše na zkratku EBM, tedy evidence-based medicína. Skutečně, tento koncept začínal vznikat v 90. letech právě v prostředí medicíny, ale poměrně rychle se rozšířil na všechny oblasti, kde se setkává ten, kdo péči poskytuje, s tím, kdo péči přijímá, tedy i ošetřovatelství, péče v mateřství, sociální služby a další. Proto raději používám zkratku EBP, tedy evidence-based péče, nebo také evidence-based praxe, v angličtině evidence-based practice, a budu se jí držet i v těchto videích. Co to tedy ta evidence-based péče je? Definice z roku 2000 říká, že to je systematický přístup k řešení klinických problémů, který umožňuje propojení nejlepších dostupných vědeckých důkazů s klinickou zkušeností a preferencemi a hodnotami pacienta. Je to tedy koncept péče, který integruje 3 stejně důležité složky. Individuální zkušenost toho, kdo péči poskytuje, externí znalost celé vědecké komunity a hodnoty a očekávání toho, komu péči poskytujeme. V případě péče v mateřství, tedy ženy, rodičky, jejího dítěte, potažmo celé rodiny. Podívejme se nyní podrobněji na jednotlivé složky. Začneme individuální klinickou zkušeností. Ta zahrnuje schopnost zdravotníka rozpoznávat problémy na základě své zkušenosti a praxe. Zahrnuje nacvičené reakce, které eliminují chyby v případě různých krizových situací. Zahrnuje osvědčené postupy a také do jisté míry intuici. Takovou tu schopnost rozpoznat problém, i když ještě nejsou úplně zřetelné známky, že se něco doopravdy stane. Pokud bychom ale při poskytování péče spoléhali jenom na naši individuální klinickou zkušenost, má to i svá úskalí. Můžeme upadnout do rutinní praxe. Můžeme ztratit nadhled. A také se velice posiluje role autorit a prostředí, ve kterém péči poskytujeme. Mám z dat zdokumentovány 2 případy českých porodnic, kde se s výměnou primáře snížil podíl císařských řezů o 10 procentních bodů. Máme v Česku podobně velké porodnice, z nich v jedné nastřihávají každou druhou rodičku a v jiné je podíl nástřihu poloviční. Proč je to problém? Když se potká porodní asistentka z porodnice, kde nastřihávají 50 % rodiček, s porodní asistentkou, kde je tento úkon spíš výjimečný, může se velice rychle stát, že si nebudou rozumět, že se dostanou do konfliktu, že vůbec nebudou chápat argumenty pro tento úkon jedna druhé. A co teprve, když se podívají na data z Velké Británie, kde je 20 % nástřihů v každé porodnici, ať je velká nebo malá. Podobně klientka, která přijde do porodnice, kde nastřihávají každou druhou rodičku, pravděpodobně narazí na nepochopení svého přání, pokud si nástřih nebude přát. Narazí patrně na odmítání a argumenty. Zatímco, když přijde do porodnice, kde je úkon spíše výjimečný, spíše se jí dostane jejího přání pochopení. Je tedy zjevné,
že pokud bychom poskytovali péče jedině na základě své osobní klinické zkušenosti, můžeme velice snadno upadnout do toho, že budeme poskytovat péči založenou na autoritě místo na vědecké evidenci. Můžeme se snadno dostat do konfliktu se zkušeností jiného kolegy. Snadno se můžeme dostat do konfliktu s externí vědeckou zkušeností, popírání vědeckých studií. A velice rychle se můžeme dostat do konfliktu s klienty a klientkami, kterým péči poskytujeme. Tím se dostáváme ke druhé komponentě evidence-based péče, k nejlepším externím zkušenostem. Konfrontace naší osobní klinické zkušenosti se světem tam venku nás může velice rychle dovést k tomu, abychom se podívali po druhé komponentě evidence-based péče, po nejlepších vědeckých zkušenostech. Můžeme se chtít podívat, co tomu říká naše odborná společnost. Můžeme se chtít podívat, jestli na toto téma existují nějaké vědecké výzkumy a jak kvalitní ty vědecké výzkumy jsou. K tomu, jak taková externí vědecká evidence vzniká, se budeme podrobněji věnovat v částech tohoto kurzu 2, 3 a 4, včetně toho, jak se aplikuje do praxe. Máme tedy naši individuální klinickou zkušenost, máme externí vědeckou evidenci, ale to dohromady k poskytování péče založené na důkazech nestačí. Koncept evidence-based péče totiž říká, že k těmto dvěma komponentám musíme jako zcela rovnoprávnou vzít ještě třetí. A to očekávání a hodnoty klientky, tedy toho, komu péči poskytujeme. Ten, kdo péči poskytuje, totiž není jediným aktérem celého procesu poskytování péče. Nepečujete o nějaké normované tělo, dané laboratorními hodnotami a klinickou anamnézou, ale o člověka s historií osobní, s kulturním zázemím, s nějakými potřebami a představami. Konkrétní představy nám mohou přijít absurdní, nesmyslné, ale my doopravdy nevíme, co má klientka za sebou. Může jít třeba o přeživší sexuálního útoku. Nebude o tom chtít mluvit, ale ty představy a přání, která bude mít o péči, budou reflektovat její potřebu trauma neotvírat nebo znovu ho nezažít. Často z vědeckého pohledu horší cesta může nakonec vést k daleko lepšímu výsledku, než trvání na tom, co je objektivně nejlepší. Například žena, která si přeje místo vaginálního porodu císařský řez, může, pokud jí toto přání není umožněno, po dlouhé době a dlouhém trápení u vaginálního porodu na císařském řezu stejně skončit. To je zkušenost, kterou zná mnoho zdravotníků. Ovšem pak samozřejmě se všemi riziky, které akutní sekce oproti plánované přináší. V naší společnosti se s tím zatím moc nepotkáváme, ale řada představ o péči vychází z náboženských, kulturních, kmenových hodnot. A ženy, kterým péče podle těchto hodnot není poskytnuta, můžou být svou vlastní komunitou marginalizovány. Když po dobu péče netvoříme společně s klientkou a budeme trvat na svém, může se nakonec stát, že ve výsledku poskytneme péči daleko horší. Navíc, ať chceme nebo nechceme, ten, kdo bude se všemi důsledky svého rozhodnutí nakonec žít, je klientka sama, potažmo její rodina. Proto dává smysl, logicky, eticky, ale i právně, aby to byla právě klientka péče, kdo po obdržení informací od poskytovatele tu správnou cestu pro sebe a pro svou rodinu vybírá. Celý tento koncept se tak odráží v nástroji informovaného souhlasu. Detailní právní aspekty informovaného souhlasu rozebírá právní část tohoto kurzu. Pro nás tedy jen stručně. Informovaný souhlas vzniká tak, že jako zdravotník vezmu svoji individuální klinickou zkušenost, propojím ji s externí vědeckou zkušeností a na základě těchto informací komunikuji klientce, jaká je její situace, jaké jsou možnosti řešení, včetně jejich výhod a nevýhod. Klientka pak na základě těchto informací může vybrat cestu, která je v souladu s jejími představami, hodnotami a potřebami. Jak vidíme, informovaný souhlas není nic jiného než celá esence evidence-based péče. Samozřejmě, klientka může říct, udělejte to, jak myslíte vy, to je také úplně legitimní volba. A právě informovaný souhlas a postup při jeho vzniku ukazuje jednu věc, se kterou si zdravotníci často nevědí rady. Zdravotník, tedy poskytovatel péče, nemá odpovědnost za volbu způsobu péče. Má odpovědnost za to, aby ta zvolená péče byla provedena řádně a v souladu s poznáním. A ano, někdy může být nesmírně těžké poskytovat péči, když s rozhodnutím ženy vnitřně nesouhlasíme. Můžeme mít výčitky, že jsme nebyli dost důrazní, když si myslíme, že výsledek mohl být daleko lepší, než nakonec byl.
Je zcela jisté, že ve zdravotnictví zoufale chybí supervize, jako mají třeba sociální pracovníci nebo psychologové, která jim pomáhá nebrat si volby svých klientů osobně. Na závěr této části si tedy zhrňme, co to evidence-based péče, tedy péče založená na vědeckých důkazech, je. Je to poskytování péče v souladu s přáními, postoji a preferencemi klientky, s nejnovějšími a nejlepšími poznatky vědy a s vlastní kriticky zhodnocenou zkušeností. Toto vede k výsledku, se kterým bude optimálně spokojená klientka i zdravotník. Nebo tedy, jak řekla jedna skvělá porodní asistentka, je to péče, která je poskytována hlavou, rukama a srdcem.